Češi. Konečná stanice. Na cestě z Hamířova České Vyčina. Na Hamířova Vyčina. Od Vyčina. Posledná stavka je v Radlice. A možná jsem to, kdyby to neviděl. Jedu v soupravě, jenom se chci říct, ale mám tu nové tom první. Je to 7-0-7-1-0-4. Konečná stanice, prosíme, vystupte.
to nevím, jako jedu do Těšína, kde mám musím vystoupit, jasně. Jako chystá si se najít dobré, to jsme tam jsem tady viděl, kde je právě ta tabula. A já si říkám, ty pičo, já chvůl má nevím, které já vám jdu tady. Tady já mám. Ještě her tady trošku uděláme. Ještě něco řeknu. Mě nepadne. Jo. Ty stůl a máme 6525 minutí. To je vám tehniku. Asi podle mě, je podle mě. Nevím, nevím, jestli mě prostě face. Mělo, nevím, kolik je pod tím názorem vydejí. Je tam hodně komentář, ale je fajn, ne? Jak to vidíte? No co ty? Poslední. A ne dva? Na slucho? No, jsem vůbec. Se asi ještě vědět, kapu něco. To, let out. To asi bude všechno, co mě napadne. Honím to před to ještě intro, které jdu střihat, prostě odjezdy baku, také píčoviny. No, píčoviny. Jako je to dobré, že zkusím dělat nějaké dobré prostě komenty k tomu, cihy, nevím, jestli mě pořádně vidíte. No, uvidění není kaj se schovat. Myslím, teďka jsem začal jezdit na tréninky do Avřana, na spínání, no. To se bude tolik hejtu. No, ty děláš spínání zase, také. A není to na tebe mít. Myslím, že se podívat si minimálně čtvrtý trénink, že jsem v pondělí nebyl. A když to stihnu. Bo mě ten čurák ujel, ale. Jako já většinou jezdím autobusem. Dneska jsem měl výjimku, že jsem si zále vlakem. Bo mi nic nejelo, až musel jet až vlastně. Je nás 50 zavířova. A to jsem mi kurva ne. A to jsem mi do hajzlu nechtěl. Jako jsem si pozjišťoval, ale ty vole, já jedu od autobusáku z Havru jedu. Teda z Valkaču jedu, jo. Kurva, zase to mám slepe. Do Rince. Jedu 404 na Podlesí, na autobusa. Bo jako frajeři, nevím, kdo to vymyslel. Je. Autobusák je nahoře, na Podlesí. A kaček kurva dole v píči, ale kokot. Je, tady si projdeme ještě chvilku. Já už jsem, no, ještě skoro doma nejsem. Možná nejsem ani u Teska. Možná jako jste viděli pár videí z Těšina. Bude ještě nějaké píčoviny. No, tam zase nebudu z Plesy, ale ty vole. A zpátky jedu pod lesí. Ale docházím na zastávku. Debil zase 404 kamů, vole, ujede. Ty vole, čekám na 400, myslím, že to byla 13. No si autobus jede z autobusaku do Petřvaldu, jede na dva, jdu fučík, pětku. Se jede do Petřvaldu. No. A on vole jede do píči tam, vole objede celý. Podle si město, vole je to žití, co jsem byla na ulici, jako potom asi až po 10 minutách jsme se jezdili u Elánu.
A já si říkám, o, fajné. No, jako jsem si říkal, kurva, má taky kurva štěstí, že to stíháme. Chtěl jsem jel 11, jel spěšný vlak. Právě já jsem měl ve 11 hodiní odjel autobus, ta 44, jsem do prdele, tak jsem měl muset počkat. 17 minut mu musel počkat. Jsem čekal a on to jel 20 minut na vlakač. Takže já jsem odjížděl 17 a na vlakaču jsem byl 37, jako. Že 20 minut. Jel 11 až 20 minut to jel. Koná se mi to. Můj jako Gordy, já neznám Havířov. Zase hejty. No, jezdí do Havířova, ani nevíš, kaj co je. Vím, kaj zhruba je nemocnice, vím, kaj je zhruba nádraží. A vím, kde je posilovna. Nemám jezdit do posilovny. Jako, to jako mi stačí. Však do Havířova, nevím. Tam bude, budou tento měsíc 15. 16. 16. 17. budou motorky zase. Havířovský zlatý Hanec nebo Kahanec, to je, mi uprdela. Ale půjdu se podívat, takže něco natočím, bude nám doma asi kokotiny. Chuj, jsem navený, že dneska se asi rozstříhání. Nic jiného bych asi dneska nedělal. A zkusím natočit ten. To bude datum. Pořád ty vlasy, vole. Takže to už to asi ukončím. Tlakem jsem jel fajně. Jel jsem 5 zastavek a nevíč kokot, vole. Vole, já jedu Havířova do... Vyvá se stěšina do Havířova a z Havířova jako nevíčí kokot do Tichina. Mohl jsem nějaký jít autobusem. Spousta si těšně jako bude říkat, no jenže ty bys to měl blíž, ty bys jel až u Malý. No, jenže změna, mě se lépe jezdí vlakem. Možná vlak vlastně zatavuje Chotěbus, Albrechtice, u Českého Tichina jako nevětšího kokota. Potom Horní Sucha, Havířov, Sucha, Havířov. A jede to zhruba 10 až 15 minut. A ten autobus zhruba těch půl hodiny až 3 čtvrtě hodiny to je. Podle těch špička, tak to je 3 čtvrtě hodiny. To nám měli 15, my jsme občas jeli těch 15, 10 s Honzou. Takže my jsme přijeli do půl až 3 čtvrtě jsme byli vlastně na autobusáku. A ona nejede až do Ostravy, ty vole. Takže pro toto video se s váma loučím, těším se s vámi u dalšího videa a servus!